je solidně. No, teď ta akce od Vikingu byla výborná. Ocenil bych tu stahovačku, jak si zmínil Solbakina. Patina má zapojoval a podívejte, jak hecuje tribuny. Tenhle ten fotbalista, jehož otec je z Indonésie a rozhodčí jde uklidňovat hráče do malého vápna, kde se dokázal se vrátit ještě do zpátky do toho souboje. Z první ostré nový tým, ale kdyby o něm trenér byl přesvědčený, tak to musí mít Sparta lépe dostoupené, aby získala ten vypadený míč. To se nestalo a na levou stranu míč poslal Solbakken, ale už se to zase valí. Každou takovouhle příležitost Sparta potřebuje využít, když Viking není srovnán. A zatím se to daří, Haraslín. Haraslín zblokovaná. Že to by mohla být ta inspirace pro Spartu, že je to jenom o tom najít ten správný prostor a dohrávat ty situace do konce. A pak také individuální kvalita. Jeden gol padnul z penalty. Každopádně teď je Viking v útoku a Islandian Fridjonsson nacentroval balón, ale nemoc. Wiesner dneska hraje na svém tradičním postu pravého obránce. Gunnarsson ve vatné. No pozor na to podklouznutí, ještě Brekalo dělá kličku ve vápně, ale i Spartané zablokovali tu střelu. Byl to myslím Pešek, který tam podklouznul. Pešek pod Evě, tato průniková přihrávka a další na Fortelného. A teď by měl přijít kvalitní centrum. Spartané to dobře vykombinovali, bohužel Kupta netrefil, ještě Pešek. Tohle je škoda. Sadílek. Skvělý Fortelný míč. A Gunnarsson tam dokázal vytrčit. Kde ten balon si našel Fortelný, tady bych ocenil Sadílka, který to tam necpal výborně. Tady věděl, kam to hraje. Dokázal se vrátit ještě do zpátky do toho souboje. Fanatko Lech po nějaké době a je slyšet, že svůj celek podporují, byť jsou asi připraveni na to, že Viking bude pod tlakem a užívají si podobné chvilky, kdy sledují roh domácího celku, ale Holec. Berkem působil ve druhé Bundeslize v Regensburgu, takže on má nějakých 140 startů ve druhé Bundeslize. Nicméně zatím není prověřen Evropou, takže i dnes pro něj nezvyklé. Domácí nakrátko Solbakken. A teď rychle nahoru. Je. No. Holcovi ten míč proklouznul mezi rozhodčí, jde uklidňovat hráče do malého vápna, kde se je tam u toho i Patinama, který se hádá s Holcem. No a vůbec nechápu, co tam leze 19. Karsbek. Rozhodčí Kastraty má co dělat, aby všechno uklidnil. A je líbí se mi gesto Tomáše Wiesnera. Uklidňuje své spoluhráče. Kartky, která je kroucená přímo do branky. Výborně teď Holec. Ten balon nebyl vůbec jednoduchý pro něj. Sadílek. Míč doletěl k Wiesnerovi, ale ten už jenom v tísni posunul směrem k Peškovi. A teď se musí rychle vracet. Karsbak proti. Žování Jakuba Jankta. No pravdou je, že zrovna na křídlech nemá Sparta úplně nějakou, nejsou to úplně taková jména, jako třeba na jiných postech. Tohle byl skvělý cel, si mohl vybrat, ale ten centr prostě musí být lepší. Fridjonsson. Výborně Tomáš Wiesner, ale asi s tou beru. Patina má zapojoval a podívejte, jak hecuje tribuny. Tenhle ten fotbalista, jehož otec je z Indonésie, je to odchovanec Utrechtu, kde hrával druhou ligu v dresu tamního Bčka. Tady opravdu zamakal a přes Wiesnera získal roh.
výborný dotek do pohybu Tomáše Wiesnera. Ale musí se vypořádat s dalšími protihráči a s tím třetím už to nezvládnul. Karlsbach výborně udržel balon. Odel Lanli se začíná. V zápase je to vlastně jediný třicátník, takže ty zkušenosti si řekl správně, že má. Už má v sestavě jak Vikingu, tak Sparty. Ty zkušenosti opravdu má velké a teď je prodal. Protože ta akce opravdu byla výborná. Pas na Zeleného, gól! Konečně! Ale Zelený také, sice to není třicátník, ale zkušeností má dost a zatloukl to. Zelený se tam dostal do toho prostoru, Kabra nedokázal zavřít tu mezeru mezi ním a pravým stoperem. V jakýkoliv moment, ale je jasné, že takhle těsně před koncem prvního poločasu zahřeje o to více, protože navíc se mi zdálo, že Solbakken už je ve velkém vápně. Pozor na tuhle ránu a je rychle. Viljar ve Vatne se opřel do balonu. Tak ve Vatne dal gol o víkendu. Že je možná i trošku zak. Konec prvního poločasu. Viděli jsme docela zajímavý fotbal. Je tam Juliš, je tam Minčev, Rineš, už je tam i Heyer. A další. Uvidíme, jaké plány a jaký vývoj bude. Pešek. A rozehrát konstruktivně. Patinama. Tripič. Neúplně jednoduchá přihrávka, ale Fridjonsson ji dokázal skrotit. Tripič, tak už skvělá přihrávka. Karabec, Buchta, ale Pešek už je v nevýhodné pozici a Patinama to řeší s brankářem Gunnarssonem. Bohužel Tripič se dost levatné, Patinama. Teď se vyvat. Výborně. A ještě to, jakž tak vyšlo. Ale Jan Kuchta se vrnul z pozice středního stopera úplně dopředu. Kabrán a Patinama. Holec chytá. Řekl, že to bylo ale skvělá přihrávka od něj zpátky. A Delanli, ale Tripič pozdržel celou akci. A ta přihrávka od Serencina byla výborná, mezi řady. Hráče Vikingu, fotbalisty Sparty, Tripič, Patinama, Delanli, Solbakken, krásná stahovačka. No, teď to tam motají hráči Vikingu hodně solidně. No, teď ta akce od Vikingu byla výborná. Ocenil bych tu stahovačku, jak si zmínil Solbakkena. Dobře odbráděno. Patinama. Tripič. A kde musí samozřejmě být Hansko. Se domácí více hrozí než před týdnem. Je potřeba říct, že ten blok je od Stavangeru ve druhé půli ještě hlubše nachystán. Přenechal Patinamovi. Nepříjemný. No a holec měl štěstí, že vlastně zeď se rozestoupila. Se mu to tolik nepovedlo. No teď se dostají pod tlak. No tak tohle to ne. Tohle to ne. Stali se zbytečně pod tlak teď. Tady ta přihrávka podle mě byla úplně zbytečná, ale to, co udělal teď David Hansko, je to prostě, už tohle bylo pokud po dvou letech účasti ve skupině. Je to realita,
je to realita, Sparta končí letos, nebude hrát první předkola.